lidi, mé jméno je Kopice2.2 a já vás vítám u dalšího videa. Dneska je to další progres z tohohle našeho, co jsme dělali minule. Na odkaz dole, budete mít dole v popisku videa, budete mít odkaz na naše minulé videa. Jsem tady samozřejmě společně s Adamasem. Čauky lidi. Budete mít jeho kanál v popisku i jeho dvě videa. U mě to se samozřejmě vyjde dřív. A když bude sem, tak tady, to už zmizlo. Tady ani nejde poznat, že by to skoro bylo. Tady to už za chvilku bude. Tady jsme udělali velký progres. Pojď za mnou. No, takhle loutka. Ne, já jsem jim udělal jako... Tady jsme udělali tady. Počkej, já udělám detailní zase záběr. Nemluv. Tak. Tak jo, pojďte za mnou. Pohodně zvládáš? Jo. Tady pracujeme už nějaké 4 hodiny. No. I s cestou. A tady jsme udělali švýcarské vrbány, nebo jak se to jmenuje. Tak já... Tady je noce, které vidět dřív. Já tady půjdu, tady jak vždycky natáčím na svém videu. Takhle, tady vám to můžu přiblížit, na kameře to nejde. Tak. A tamhle vidíte, jak už tam není skoro voda. Tak. Tady máme Marťu. Tak jo, to asi už ukončím. Takže. Takže jo lidi, děkuji, že jste se dívali. Budeme rádi, že dáte like, odběr a zvoneček. Ať máte pozdě na moje videa. A uvidíme se u dalšího videa. Zatím čau.